Dávka pouze k Brusovi. Tady přečíslení Vítkovi z 2-0. Lukáš Hájek střelcem tohoto večera. Čas 46:39. Spěchal tu přihrávku. Tady se snažil hrát do prostoru, kde je Rybauer, ale se pohyboval opačným směrem. A Vítkovice na 3 doteky našli na konci Hájka, který jednoduše zakončuje, ale už to popisoval Láďa Fuchs ve studiu. V momentě, kdy Tatran udělá chybu v rozehrávce, tak Vítkovice se dokážou na jeden dotek posunout přes ty bránící hráče. Důležité je, že ta přihrávka jde v podstatě z první. A Hájek už to měl celkem jednoduché na zakončení.